Ulicu Krajina se hvjela vomu kraj kapi. Seděl si u stolu. Vychladlý, prázdný, sám. Nad černý deštníku je šliják skrápí. Skrápí. Pomalu sunul čas. Hodiny k hodinám. Daleko od lidí, daleko od cizoty, zbytečných hovorů a nudných veselí. Hrál vítr nad městem a rozházel si noty, démanty velkých krup a Řím se řinčil. Před chvílí supěl vlak, tvůj vlak, kterým se zvracel do staré krajiny z únavných, marných cest. Příval neklidu lodičky rozkymácel a mželo bez konce na kalný, chladný věz. A mželo bez konce na buben plynojen, na stěhovací vůz, na měkký šedý šál. Přítel je kde si tam, stále se vracíš k němu, studeným prostorem, kde vítr královal. Vysmíčil každý kout pro velké odcizení, pro strašnou prázdnotu, pro úzkost, jež se chví, jež hučí blíž a brzo vzkřikne, není, není už blízkosti a není přátelství. Někdy si uslovil ty ostatní, ty cizí. Jsou v jiných krajinách, mlín mele na prázdno. Pod vlnou hladiny hluboko ve tmě mizí neschudné skalisko a hrbolaté dno. V chalupách jezera mihne se chápající mlčení němých ryb a pluje tiše dál. A voda zacadlí hory, ale si spící v šumotu havrana, jen štuby odletal. Měděný strom jak blesk osvětlil náhle zemi. Vyšla jsem do deště omít si z prahléty. Ty jsi jednou povídal. Jsme němí. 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 Tak tady chvilku slyš mou píseň němou. Thank you.
hřiště, na pospetiště hrál nárazdy v kopuli a krobat na kytar. V křížové ulici stan zahalený v páru, vlhl a ztrácel se, odjížděl z volna dál. Do tmy a do zimy, kde nejsou stanice. Vůz to drkotá, spí, nic neví o tom kraji. Také se navrátí. Pohled, jak odlétají, vysoko nad městem, Šaškovy střevíc. Také se navrátím, jak lesy do tísla, jak lesy v prosinci, neslyšně unášené. Co ztratí? Neklid, stesk a týdny, které žene. Hle prázdný, prázdný sál a jsem v něm pelízla. Den co den zima je, maminka soucitu a smrti, i když je teplo, zima je. A na chvějivá hrdla zahraje, skřivanou do zálku vidí. O, černí ptáci bez kraje, k čemu jsou křídla, dnému k ustřihnutí. Vždyť všude stejně zima je. My poletíme až do ráje. S maminkou soucitu a smrti. A tam, kde máte srdce svá, tam největší je chlad. O vrátci, vrátci, žebráci domova, čeho se chcete dospívat? Marně se láska ptá, když není odpověď. A ze všech stromů štěbetá mráz, který na větvích sedí. Thank you.
věříme nebo nevěříme, že naše schopnost vnímat krásu a pocit, který v nás zanechává estetická emoce, či jak se to nazývá, je dokladem nějakého metafyzického soucí. Mějme tuto estetickou emoci za projev naší nesmrtelné duše. Nebo ji vykládejme zcela fyziologicky. Myslím, že všichni vnímatelé umění se shodneme v tom, že tento pocit tu je a že bez něho by byl náš život neskonale lepší. Chci říci, že je lhostejné, z jakých pohnutek umění vzniká, je dobré. O těch pohnutkách stejně většinou ani nevíme, vnímáme jen dílo samo. Čas od času se o tom vytvoří určité předsudky. Každá doba má své názory a zapomíná jen kontrolovat názory do předešlých a vyhlásit i svoje za absolutně uplatné. Potom znovu přicházejí básníci, aby tyto předsudky bořily. Thank you.
nebudete moci pokračovat ve psaní. Víte, mě to připadne strašně odvážné, že člověk, který je závislý na řeči, se rozhodne odejít. Vy jste anglicky neuměl, že? Ne, neuměl. Vím, ono to bylo někdo lehkomyslné. Rozumnější lidé, jak si zůstali. Přestože pro vás poezie znamenala tolik, tak jste se rozhodl odejít. Myslel jste na to, že vy už nebudete moci psát? Víte, já už bych stejně nemohl psát, tak jak jsem chtěl. A tak jsem si myslel, že už psát nebudu. Cítíte se tady něčím ohraničený? On už vám přece několikrát nabídl, abyste se odstěhoval. Proč jste to nikdy neudělal? Protože já nechci přijít o to pobožit. Který den ze svého života považujete za nejosudovější? Kterýkoliv den. Což pak to není osudové ráno stát, podívat se z okna, jak posvítí slunce, nebo je zataženo, nebo prší, nebo sněží. Což pak počasí samo o sobě není dostatečně osudové, anebo projít kolem stolu, židlí, skříní, což pak návykem není sám o sobě skrz naskrz prosáhnout naše osudy, anebo dveře a talíře a nádobí, deštník, šikavá, který si oblékám. To jsou všechno věci, které se staly před 20 lety a současně ty, které se teprve staly. Prostor na všechny strany, čas na všechny strany. Máte nějakou představu, co přijde po smrti? Nic. Negace život. Možná to někde pokračuje na jiné úrovni, ale to je tady irrelevantní. Věříte v Boha? Ano, věřím. Ale Bůh není absolutně dobrý, protože dopouští tolik zla. Zlo je to možná proto, aby byl vidět kontrast k dobru, aby měl člověk možnost volby. Ale já nemám volbu. Já mám vůli. A proto si vybírám dobro. Když píšete, jak vás to napadá, máte nějaké téma? Jo. Ne. Víte, to je volný, tak někdy to přichází, někdy. Zrovna teď napíšu takovou básen, tu bych chtěl vydat až v 21. století. Ale nemůžu to psát úplně každý den, protože je takový chvalospěv na život. A na Boha možná. A musí to být celý optimistický. Jenomže je tam něco pesimistického a smutného. Stejně dávám. Takže to není úplně normální být celé život jenom optimista. Abyste měl formulovat, co chcete lidem svými básněmi zprostředkovat? Já prostě nemyslím na široký publikum. Spíš na malíře třeba. Nebo na básní. Pro široký vrstvy já netvořím. On vůbec, já vůbec nechci lidi. Je mi na nic těch příjemných usměvů, hezkých slov, za kterým se tak často skrývá soud, Bůh ví, jak se psující. Nejednou rozumím samotávu. Nejlepší lék proti ustavičnému zraňování je ani vyvíjí temné haly. Kašla. Nemíš, ovývá, pomoče v těch. Nebo ospůdka, které vás nikdo neznám. Nádraví velký mě. Jak
Když už jen šumí vlak a chce veliké dály, je noc a zvláštní zvuk tak velmi prázdné haly, přichází zřízenec, ozvěje podjezdě oznámit. Nemám však peníze, peníze na korály a všude pod mosty se na své vody valí, když se dávali pradleny, které hrali Janáček Vratvíce velikou slávou zpět. S ní hudbou nemeská, manuela repaly, laciné obrazy a chváliové skály a ohně Borskovy se na horách sněli, červu hodicu, tak háje jen vzali. Co minerální vod smílím na alkány, kouřu se postará o zavázání chále, král je už připraven, jen zastupují z krály, palouček hnětů z měj a rovnicí. To je dnešní. Je. Děkujeme mnohokrát. Je. Můžeme nepřipravený, těžko se to přihádne. Samozřejmě. A neustádáte někdy rozhovory s volky, prostředí, spisovatelů, básníků, malířů, prostě umělců? Neustádám. Lepší je o tom ovšem snít o samotě. Podat se úplně, jenom si usnění je lepší. Ale je pravda, že jsem docela velký snílek a existuje i racionálnější pohled na život a na vesmír. A jaké je vaše přání? Co byste si přáli? Možná i přes svou lásku k životu bych si někdy přál se nemuset narodit. Ale když už to musí být, tak bych se chtěl s tím osudem nějak smířit a být šťastný. Nyní bývají životy přesuzovány různými tabulemi. Je to nejlépe patrno na kritících, kteří vždy soudí umělecké dílo podle toho, do jaké míry plní apol, o němž se domnívají, že má být středem umělcova zájmu. Jedině neopomenou zkoumat, do jaké míry odráží umělec sociální problematiku své doby. Druzí si vytvoří hierarchii, na jejímž vrcholku jsou umělci zcela pohlceni metafyzickými otázkami. No a ti autoři, kteří na ně neutočí s určitou úporností, jsou podle tohoto kritéria níž. Jen málo kdo si však uvědomuje, že umění nemusí sloužit životu. Umění není žádný doplněk života, nejsou to poznámky na jeho okraji. Obejde se bez starosti o svou úlohu. Je prostě zde skutečnost rovnocená životu. Nepochopitelná jako on. Obestřená stejnými temnotami a nabízí nám okamžiky uvolnění do tehdy, když se nesnaží bezbřehem mořit tmy a nevysvětlitelnosti rozsvědčovat světla takzvaných jistot. Amen a bolest. Jaké konce? Nadšený kunštát umírá. Švýcarské krávy mají zvolce. Svět boží dme se na palouce. Blatného krásná skladba hra. Thank you.
Year of the Dragon, mocný chvost. Nebudu nikdy pohulátit, budu se stále usmívat. Co krok? To malá událost. Když básník nežijí své žije, odmítá jim pomoct. Je za okrouhlem světa k svěži. A na svým zůstě sněží do sedmi krás. Odcházím tedy spát do husté tmy se zarv. Mám dlouhé čekání, mám velmi tichý záliv.